Zavírám oči. Tělo se uvolňuje. Dech plyne pomalu a klidně. Jsem tady, teď. A právě v tomto prostoru přijímám slova, která ke mně přicházejí. Děkuji za dnešní den. Za vše, co jsem prožil, ucítil, pochopil i pustil. Tělo může spočinout. Mysl se tiší. Vše, co je třeba, je už hotovo. Všechno ostatní počká do zítřka. Nechávám se obejmout tichem. Dovoluji si odpočívat, dýchat a snít. Jsem v bezpečí. Jsem doma. Jsem. Spánek je dar. Sny jsou poselství. Děkuji, že ke mně přichází to, co léčí a posiluje. Dobrou noc, tělo. Dobrou noc, duše. Děkuji. Děkuji, že se tak již stalo. Děkuji, že je toto požehnání přijato, uloženo a uskutečněno. Tak se staň, tak už je.